To, co udělal Josef Masopust a vlastně jeho spoluhráči na mistrovství světa, že prostě nechali Pelého zraněného hrát a neatakovali ho, protože věděli, že je zraněný a nemůže střídat. Mohlo by se to stát ještě v dnešní době? Co? Já klidně začnu, myslím si, že ne. Že to prostě byla taková doba, byli gentlemani víc všichni. Taková doba prostě, no, a osobnosti a tak dále. Takže si myslím, že v naší době, jakože by Messi kulhal ve finále a že by Francouzi řekli, vole, ne, nechat ho být. Ty vole, takže, bys tam dal chytrost teď. Každopádně to se mi ani jako nezdá. Každopádně o to víc je to samozřejmě. A možná v těch vašich sportech si to představit dovedeme podobnou. Jo, určitě, no. Tam jako když někomu, nevím, přišlápnu, zlomím hůl, tak když vidím, že tam ty realizační tým, co je podél trati a nepodává mu jí, tak mu třeba podám svoji. Běžně se tam tohle to děje, že? A prostě pak jedeš jednou, jo? Když jednou, jedu já, protože jsem mu jí prostě zlomil mojí chybou. Takže, takže se stává, jako já jsem to, mně se to ještě nestalo, ale už je x případů, takže kolik, že se to prostě stalo, máme to takhle nastavený, jo? Teďkon letos to byla Liza Hauser, která prostě přišla, plahulku zlomila, hned podala prostě svoji automaticky, sama jela s jednou, protože ona udělala tu chybu. A jako... to je trošku jiný prostředí to asi. To se mi líbí. To je klobouček, která to teda... No tak jako ne mě, že jo, ale jsme takhle nastavení, jako no. Že jsme takhle nastavení, to je jako... Jo, jsme takhle nastavení a opravdu, a i když se něco stane, prostě, že někde tak přijedeme v cíli a jako vyříkáme si to, nebo si to řekneme a jako většinou... A třeba hodně to chápem. Tak něco stane jako takhle. Že ten vedle... Možná, že pak náboj, jako, hele, já jsem ti to zavařil a ti dva se střelím. Jo? Nebo že ten vedle netrefí, no, no tak taky netrefí. No. Náhradní ne, tak tam už ne. Tam už je ta česká chytrost, tam když ho netrefí, tak na svál trefí. Jako, jo, jo, jo. Ale jinak musím říct, že právě to dobrý, pak to jako funguje to v tomhle tom ohledu. To je hodně fair play. A... Aha. Kdyby jsi jel o titul světového šampiona, poslední závod, aha, mezi tímhle tím klukem, omylem jsi mu tu hůl zlomil, jak bys to udělal? Jako, tak teď ti pocity, ať řeknu cokoliv, tak ti každý řekne, on to musel říct, jako, jo. Ale ne, jako jsem takhle nastavený a chtěl bych jako vyhrát férově. Prostě. I když najíždíme do cílové rovinky, tak já nikdy vlastně, když jsem finišoval, tak jsem nikdy nedělal to, že bych blokoval závodníka za sebou. Vždycky jsem mu nechal prostor a prostě na férovku jsem si to s ním rozdal v té cílové rovince, protože věřím, že má jako... Bejtl. A je to jedno, jestli je o 20. nebo o 3. místo. Prostě za mě má vyhrát ten, kdo na tom v tu chvíli jako má a je na tom líp. Jo, jako, jo. To máte takhle nastavený, to je dobrý. Hezky. Martine, s čím se dá dojet a co už je přes čáru? Jo? Když dojíždíš zbytej prostě ten Dakar, tak co jako zvládneš? Nějaký zlomeniny nebo a co už ne? Zvládneš hodně. Hodně v tom adrenalinu a promítneš si, kolik stála ta příprava těch 12 dnů v tom roce, co tam jakoby absolvuješ, protože čekáš ten celý rok, čekáš na to, než to bude. Jo. Takže tam se snažíš jít opravdu do extrému. Ale to jsem chtěl říct, že prostě profesionální sportovci se poznají přesně takhle. V tím top levelu, že prostě si pomáhají, respektive ne pomáhají, ale prostě je tam fair play, protože víš, že tam může být kdokoliv. A to fair play je i u tom Dakaru, i u nás, jo? Protože stalo se mi, je to 2 roky zpátky, kdy jsem přelítnul opravdu ve 120 dunu, poslal jsem to a rozevřel jsem ráfek, musel jsem zastavit, dá se říct, v jednom CPčku, tam dostáváme jako razítka, že tam projíždíme. A 4,5 hodiny jsem čekal v dunách, jestli někdo mi pomůže nebo nepomůže. Protože tenkrát jsem tam jel jakoby solo piko, jakoby neměl jsem tam ty týmový kluky, který prostě jsou u tebe v týmu a třeba jedou, jak jsem říkal tady, máš tam 4-5 kluků v týmu a jeden na tebe, máš tam nějakou asistenci. Jo. V tu chvíli tobě tam může pomoct pouze jenom prostě závodník, nikdo jiný. Když by ti tam pomohl někdo zvenčí, z týmu by ti tam přivezli třeba kolo, což jsem tam měl přichystaný, zrovna jsme se sešli na takovém místě, ale já jsem si ho nebral. Čekal jsem do poslední chvíle, než projede úplně poslední. A ten poslední člověk normálně projel a říkám tak, a je to v prdeli, končíme, jedeme domů, kluci. Jo, dáte mi kolo a tím pádem, jak mi dají kolo, vypadá... Diskvalifikace. Ten poslední frajer se vrátil po 2 minutách a řekl mi, hele, ty ve mě blbne motorka, já to nedojedu, já ti tady dám kolo. Normálně mi dal kolo. A já jsem a on skončil tím pádem. On skončil a já jsem mohl pokračovat dál. Takže jako... Takže... Jaké byl země? Ekvádor.
Ekvádor, jo? Ekvádor. Mm-hmm. Juan Carlos Puga se jmenoval. Mm-hmm. A musím říct, že jak to, prostě jak to říkal ty, když vidíš, že má někdo ten problém, jo, ať je to třeba i tvojí vinou, tak prostě seš tam s ním, anebo prostě ten problém se ti udělá, tak jako je to jedna parta. A to se mi na těch prostě sportech líbí, fakt jako těch top sportech, protože jsou všichni, jakoby, že se pomáhají, jsou jako na stejném levelu a ví, co to stojí všechno úsilí, dřiny a chtějí, myslím si, že všichni vyhrávat. Fair play. Hmm. Pojďme si to ukázat, kdo je z nás lepší. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.